Let's start the party with a bang. Načítání, ne ukázka. A sakra, teď musím dávat bacha. Protože vím, co teď následuje. Jo, přímo do mě se rozjede, ano, přímo do mě, děkuji. Tak, no teď to všechny vyvraždíme, teď to je jako víceméně takový nůďo, uhni, ty ve. Malej Tony, ty jsi nějak vyrost. Nech mě žít. Ty vole, dobře ho sejmu, takovou piruetku si tam pan Jazzman hodil. Hele, je to ruka nebo to není to ruka? Je to ruka. A tak už ji nemáš. Ty vole, takový kopiťák, kopidlna, normálně kopitar. Ty vole, tohle to nesnáším, tuhle tu lokaci, jako to vůbec nikdy nikoho netrefím. Ty vole, dobře, dobře já. Ještě, že se mi tam pletou ty lidi, to je fakt dobrý. Hele. Tak teď rychle jdeme za Frankem, protože, jelikož a protože, teď tam vyběhnou mástři. Mástři Bakery, já se vemu tohleto s dovolením. O, s dovolením budu řídit sám. Tak. A teď rychle sejmeme všechny tyhle ty cápky. Ne, hlavně ne Franka, tyhle. Já ještě sejmu Franka, já jsem hovado. Tak super, no takže nemáme, sakra, jak se odhazuje zbraň takhle. Tyhle, já tu ještě vymřu. Já tu ještě vymřu na zápal plic, to si děláš srandu. Mám 44 bodů, jo, to je dobrý. 44 HPček, to nevidím rád. Tam ten měl už nějak málo tom snad. Tenhle má 5, jo, to si děláte srandu, to zase hlavně mě nepřejde, jo, ty hovado, prosím tě. No, tak to nechci, 5 Thompsonů nechci. To si radši tady vemu. Tak na tohle jsem si možná mohl vzít tu upilovanou. Čau. Ty vole. Aha, už jde po mně tenhle ten master. Čau. Nevím vůbec jako co, o co se tenhle snažil, protože proč to jako dělal, tady se střílí a on jde. Ty vole. On jde prostě na mě tenhle ten spáčidlem, ne? A tenhle ten mi tu dal takovou pár rubickou kličku, zadní vrátka, a.k.a. sedmičkový bavorák od Rytmuse. No úplně v pohodě. To míka vemem tady a tady už myslím nikdo nebude, myslím. To nevím. Už říkám, budu se zase opakovat, už jsem to nehrál dlouho, neskutečný roky, spíš 3 měsíce. Jo. Jo. Já výborně, já jsem se ještě vrátil do hlavní nabídky, tak to jo, tak to. To mi nebude trvat dlouho asi tohleto, ale tak zkusíme to teď líp, než se mi to podařilo předtím. Jo, je tady a teď ještě kdo, víte? Ne, tady jsem ho mohl sejmout krásně, jak tam čekal, ne ještě. Ty, já jsem vůl. Ty moje vypadní dětku. Mám deaktivovaný úskoky, to je hlavní. Tak, ty jsi vymřel. Tak ještě. A je to kolínko, co vidím? Jsou to uzený kolena? Ne, počkej, to je. Jo, je to koleno. Co? Jo, teď jsem ostřel do kolena. Šaty krásné Slovák, pod jazykom, ne. Se ti to kolena, má však ještě krém. Zatěsale učí, odkamkať a kadet. Tu od mě docela nakládaj, ne, teď. Ten bude mít zase. Ten bude mít teď zase nula toho Thompsona. Hele, ale když tak o tom přemýšlím, tak to byla další smrt na mý konto, ne? Já jsem si říkal jako schválně, kolik budu mít smrtí. Tak rychle má 30, jo, teď dokonce 30 nábojů jsem ušetřil. Tak výborně, to jsem docela teď pořešil. Teď ještě bych mohl tamhle ty sejmout. Jako s ním mám takovou dálku, ne, tamhle toho mástra prostě. Já ho ještě sejmu, dobrý lidé. To se nenechte vysmát, já ho ještě sejmu. Ty vole, na takovou dálku to bude ubírat vůbec nic, to je jak střela z kuličkovky. Ale docela dobře ho tam držím, no už ne. To byl nějaký nesmrtelný v tuhle tu chvíli, to prostě jako nešlo ho asi sejmout.
Jak jsem ho tam držel prostě půl hodiny, ne, tam byl. Ty vole, tenhle ten, ten mi opravdu už pije krev. Já si rovnou dám takhle upilovanou, děkuji. Ale aspoň tyhle ty jsem pořešil, že jo. Já vůbec nevím, jako co tenhle ten cápek, jako... Proč na mě šel s tím páčidlem. Tady se střílí a on jde s páčidlem, no přestřelky, jo, prostě. Get wrecked. Get wrecked hard. Počkej, ale tady jsou i ty černokabátníci, ne? Tady je nějaký. Do pytle. Já taky umím dávat salvy, vidíš to? Vidíš to, jaký umím dávat salvy? Ty vole, tamhle ještě, jo. Kolik vás tu je? Já jsem myslel, že tu jsou jenom ty v těch baloňácích, v těch žlutých a vy mi tu dáváte najednou takový sady, ne? 55 zase zdraví, no to jsem rád. Teď tu zase na mě někdo vyjukne. Nějaký baklažán. Tak. Ne, tady už ne. Jak je tady asi za tím rohem, že jo, se schovává. Musím dávat bacha na toho sniperanta na té střeši. Teda na té věži. Tak, výborně, to bychom pořešili. Ne, toho jsem asi sejmul už tam, když jsem měl. Dobrý. Tak, teď si tu pěkně zašpacírujem. Svědící nos FTV. Kolko máme? Jo, ještě budu dávat, ještě chvilku. Stejně to máme za chvilku za sebou, potom ještě k Lukasovi, no to. Tak vymři už, už jsem na tebe nasopal tě, nasopal. Už jsem do tebe nasopal tolik kulíček, že by z toho lehnula i Madonna. Tak čau. Ne, to byl asi tenhle ten, který jsem předtím dorasoval na tu dálku. V pohodě. Franku. Taky si musím odkašlat. Víš proč? Vím proč, já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Proč si to pro boha udělal? Tome, já už takhle dál nemohu. V poslední době zařvalo strašně moc lidí a já na tohle nemám žaludek. Připadá tak prostě mi, že dřív, Frank dělá víc těch grimas a obličejů a emocí, než Tommy, ne? Prostě Tommy je takovej, Franku, proč jsi to pro boha udělal? Už moc starý, ale tohle je válka a já už v ní nechci dál bojovat. Mám vidíte? Dítě a chtěl bych už konečně trochu klidu. To by ale snad šlo i nějak jinak. Ale jako ty odlesky ve Frankovo brejlích, ty jsou opravdu luxusní. Jak se mu tam leskne nějaká lampa, ne, takhle přitom tu nic nesvítí kolem něj. Ty knihy zabijou je. Dřív bychom to asi řešili. Tamhle ta kanadská whisky, ne, pěkně bedínky, import, export. Ale já už nechtěl riskovat. Nechci o ně přijít, Tome. To bych nepřežil. Řekni, že když udělám, co chtějí, pustí je a uklidí nás do Evropy. Random letadlo? Zařídí nový život. Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu. Teď tam prostě kruží to letadlo, ne, kolem. Zabili toho Billyho, dopad? Tak tom jedou Poldové společně s Morelem. Ten radní, Billyho otec, se dostal na svoje místo díky mafii. A tak to k ní nemá moc daleko. Díky Tali. Morelo se měl postarat, abych mluvil, a policie potom měla zlikvidovat Dona. Ty vole, Franku, ty to budeš ještě prodlužovat, jo, tenhle letspo. Já bych ti nejradši opravdu tu luparu prostě dal ke ksichtu a bum, vole, ksicht pryč. Já je nemám, Tome. Já je nemám, Tome. Ne, to ne, Tome. Oba máme práci, Tome, promluvíme si později. Mojí ženu a dcerku. Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet. Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Já už zase sklouzávám dolů. I v těch ale riflích, potom který mám. Ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecel. Takový jednoručné lupara, jak tam má čtyři prsty v tom, jak se to jmenuje, v tom lučíku, ne? Jak se jmenuje to, jak máte u pistole, jak tam máte v tom prst? Lučík, ne? Nebo nějak tak? Tak já je nemám, Tome. Oba máme práci, Tome, promluvíme si později. Promiň, Tome, ale mám moc práce. Někdy večer, až zavřu si spolu, můžeme dát skleničku. Tak, výborně, to bychom pořešili, teď pořešíme ještě... Sakra, tohle to nemám rád, jak... Tak, opilovanou brkovnici, omnom. Tak, teď to tu vyberu všechno, vlastně ani moc toho nepotřebuju. Ne, nepotřebuju posily, fakt ne. Tak, rovnou doplním. Vy jste Frankova žena? Jo, je to Frankova žena, je to Marge Simpsonová tady. Tak ještě tady doplním Koltas. Tyve, jak to, že to nešlo doplnit Koltas?
No, to si tu opravdu myslí, opravdu tenhle master, abych ho tak srazil, on mi nějaký prostě protiletadlový dělo a tu. Tak. Jsou v pořádku, Franku. Jsou v pořádku, Franku. Pojď se mnou. Pojď za mnou, počkej tady. Ježišmarja, to nás čeká v další misi. Další mise je návštěva lepší společnosti a tam nás čeká. Pojď za mnou. Počkej tady. Pane. U nás doma se to dědí. Ta demence. Prostě ta jeho demence. Jak se jmenuje? Jak se jmenuje ten blázen? S kým půjdeme? Giuseppe? Ne, Giuseppe. Aha, tak teď mi asi spadla hra. Ne, já myslím, že mi spadla hra. Panebože, já se tak bála, díky. Jak se jmenuje tam ten... Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musím... Nemůžu za boha si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. A přitom to je v každém druhém let's play, ten chlápek je. A pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Ty vole, jak se jmenuje ten zámečník a klíčník Lost Haven. Šafář a klíčník Lost Haven. Fakt nevím, jak se jmenuje. Kdybyste mě zabili, tak já stejně nevzpomenu prostě. Jak se jmenuje ten... ty to mám na jazyku prostě, to je takový italský jméno, ne? No, to je jedno, na toho narazíme, na toho blba a všichni víte, o kom mluvím, je to v další misi ten chlápek a opravdu ten chlápek mi pije krev, jak by řekl Salieri. Tady by už neměl být nikdo na postřílení, takže... Já myslím, že můžeme jít v pohodě. Sejmeme chlapka nebo ne? Střihnu si kamenušky papír, vyhrál jsem. Bum. Tak, možná ještě přežil, kdo ví, kdo obdoví, tak. A tak jsem chtěl ještě nastartovat, tak už jsem si nenastartoval. Naschledanou. Synchronizovaný prostě vzdávání se někomu. Sebral si lístky, to rád slyším. Ještě tady pro jistotku sebereme všechny zbraně, aby náhodou tady někoho nenapadlo, že jo, Marilyn Monroe. Měla tady Marilyn Monroe, aby nenapadlo náhodou se bohnout pro pistoli a být hrdinka. Tyjo, ale tenhle cápek mi pije krev, jak tu furt lítá. To jako fakt se nedělá tohleto. Ale rychle, prosím tě, startuj toho Falconera, už chci mít tu misi za sebou. Sakra. Já dneska budu nahrávat jenom tu omertu a budu toho mít dost a dost, dobří lidé. Jindy sice jsem taky žíznivý let's player, ale aspoň, když už nic, tak aspoň... Aspoň mi vydrží kousek ten hlas, jo? Jako nejenom na blbej jeden díl. Jsem ráda, že jsi nás zbavil těch darebáků. Hele, tady už se netel... Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Tak já nevím, teď jsem chtěl udělat jeden ten takový ten slavný trik, že jo, že jsem s nima promluvil a oni potom mluvili do ukázky ještě. Nejde to, Marč. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme... No, poměrně závažný, musím tě zastřelit, Franku, a tentokrát se z toho nevykroutíš. Tentokrát opravdu vemu tu luparu, dám ti k břichu, bum, vole, a budeš tam mít díru, jak kdyby tě prorazil vetřelec svým jazykem. Tohle ti nikdy nezapomenu. Ne, neříkej, že ho zase pustíš, koukněte, jak má ten hrb na tom krku, jakhle tam má prostě vyhřezlou kýlu. Tam stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. To mi prostě, what the fuck, I done fucked up now. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Špičatý elský uši, že jo? Jestli zjistíš, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Můžeš mi říkat Tome, Marč. Ahoj, Strejdo. To je jediný dítě, který bylo v Lost Haven. Prostě jenom v ukázce. Co jsem ti tenkrát Falky říkal? Já tu snad hodím, tyjo. Já tu snad hodím šavly. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frankfurt. To mi řekl Frankfurt. A teď jsem to měl být já. Já vím, že tam říká Frank v autě, ale já jsem vždycky slyšel, když jsem byl malý, jak jsem říkal, to mi řekl Frankfurt. Nebo tak nějak se to říká. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frankfurt. I když nad Mohanem k tomu dal vodu od víc. Popravdě řečeno, ale nezapomněli jsi tam kufr? Tamhle máte doufám, nějaký zavazadlo ještě. Jako já, Franka. Policisté a chovali se hůř než gangsta. Jo, tady mluví duch Marč, jenom prostě duch z minulosti, tady už někdo ten kufr zčořil, jenom prostě jsem se probral z ukázky a už tu ten kufr nebyl. Tak dobře, no, tak dobře, to je uvěřitelný.
Ale už teď už konečně jedeme pro účetní knihy, pak za Lukasem. Co mi teď vlastně dá za úkol? Jo, zmydli tam toho baklažána, tak to bude v pohodě úplně. Já mu jednu takhle střihnu za ucho a bude. Jednu takhle kulku, on sice řekne, že po něm nemáme střílet, ale já po něm takhle střihnu jednu kulku za ucho do nohy a já myslím, že cajk. Ale jednou mi to prostě nešlo, ne? Jako ono do něj jde střílet, abyste ten úkol splnili, ale ono to možná nejde v nějakých jako prvních částech hry nebo nějak tak, teda v prvních verzích hry. Myslím, že v 1.0 po něm nemůžete střílet, ale jako tady po něm můžete střílet normálně. Oho, já už myslel, že mi tady zčořili bolta throwera, to ne, to je můj majne. Počkej, co chci, teď můžu vyhodit luparu, kdyby mě náhodou digitoval nějaký fízl. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.